Zadní dveře, prosím. Kdo je to? Malý Nero, pane, nesu vám pizzu. Nech to za dveřma a koukej vypadnout. Tak jo. Ale co bude s prachama, hej? Jaký prachy myslíš? Máte mi zaplatit za pizzu, pane. To je fakt. A kolik to jako má bejt? 11,50. Nech si drobný, skunku. Udav se. Hej! Teď budu počítat do 10 a ty zatím hezky rychle vypadneš. Ty jeden zbabělej drzej skunku. Koukej mazat, než z tebe nadělám ceník. 1, 2, 10!